volatable arrow. No, tak zatancuj si. Velmi dobrou vypínačku, GG, jo. Dneska bude už nám matrak, ale. Hej, GG, Algane. GG, GG! To byl on? Ne. To není on, to není on, to není Alkan. Ne. To není real Alkan, to není, ne. Není real Alkan. Ne. To není real, to je Alkan. O kurva! Že to je Alkan? Ne. Mu dal take DL. No tak to jsme v prdeli. Já mu dal take DL, ne, mu dal, já nechtěl dát take DL. Dobrý, mám ho. Jo, jde, jde, jde. Alkane, pomůž si campfire, jestli máš. Nemám, nemám, nemám. Mám 10 HP, ty vole. Nože? Ty! Ty vole, já jsem kretem! Dostává, dostává. Jdi do prdele. Farmit. Ježiš, sorry, sorry, to bylo sorry, sorry, tady udalo. Ne. Wow. Ne, já jsem špatný už. Prostě už jsem starý. Na Fortnite. Nazdar, ty čuráku! Dobré ráno, čuráci! Ty vole, mi byl... Boti, vole, skurvený! Slabý, vole, Češi!